Čus, takže druhý video, nebo první cestovatelský. A my jsme právě přistáli v Dubaji, takže první let z Prahy do Dubaje máme za sebou. Tady máme dvouhodinový přestup a letíme do Colomba. Jupi, přistáli jsme. OK, přijeli jsme na hotel a ani nevíme jak, takže se jdeme nějak vyspat a já se vozbu asi až za pár dní. Jsme vyspan a aklimatizovan. Je 8. den karantény a já jsem si připravil pár bodů, o kterých bych tady chtěl mluvit. V prvním bodě bych chtěl shrnout cestu letadlem. Takže po přestupu v Dubaji nás čekal 3,5 hodinový let do Colomba a vždycky byl náš sen zkusit letět biznesem. A tak jsme si šli sednout prostě do biznesu. Objednali jsme si u letušky snídani, šampaňský, Lucka si dala fresh juice. Asi po 15 nebo 20 minutách za náma přišla letuška a zeptala se nás, jestli můžeme ukázat palubní lístky nebo prostě letenky. A ty samozřejmě do business třídy nebyly, takže jsme se přesunuli do ekonomky, gránu nám přinesli snídani a vystoupili jsme nevyspalí v Colombu. Jako druhý bod je cesta na hotel. Po příletu nám teda na letišti zkontrolovali víza, vyzvedl nás řidič, změřil nám teplotu a vyrazili jsme. Cesta podle Google Map měla trvat asi 2 a čtvrt hodiny, ale s místní šílenou dopravou, kterou jsem absolutně nepochopil, je úplně bez pravidel, tak jsme jeli skoro 4 hodiny a po 4 hodinách jsme teda přijeli do hotelu na jihu, hotel Long Beach Resort. Třetí bod je hotel. Po příjezdu na hotel nás okamžitě polili celý desinfekcí, a to doslova z oblečení, s baťohama, úplně komplet jsme byli zlitý. Potom nás kontrolovali veškeré dokumenty a šli jsme na náš první PCR test. Potom nás čeká ještě jeden ke konci pobytu. Po PCR testu nás manažer vzal na pokoj a první pocity šílen a nad tím, kolik nás to stálo, jsme radši ani nepřemýšleli. Když jsme se pak šli podívat po hotelu a zjistili jsme, že pro sebe máme celou kilometrovou pláž a že nás je na celém hotelu asi 30, tak jsme se trošku uklidnili a zjistili jsme, že to nakonec asi bude docela fajn. A jak jsem na začátku říkal, že jsme se aklimatizovali, tak nevím, jestli to je vidět, ale sedím tu asi 2 minuty a jsem totálně spocený, takže na to horko si asi zvyknout nikdy nepůjde. Ve čtvrtém bodě bych chtěl shrnout opatření. Jediné pravidlo, které tady musíme dodržovat, je nosit roušky. Jinak můžeme se pohybovat úplně po celém hotelu, můžeme chodit do baru, k bazénu, koupat se, můžeme dělat všechno. Ještě teda jedno, musíme nosit roušky a nesmíme opustit hotel, takže jsme vlastně na 14-denní all-inclusive dovolen. Pětka. Sri Lančani, který jsme měli zatím možnost tady poznat, tak jsou totálně milí, rozdali by se pro nás cokoliv jako chceme, tak nám to donesou a jsou fakt extrémně milí. Akorát je tu pár turistů, kteří jsou tu s náma taky v karanténě, ale z jiných zemí a ty porušují pravidla, jakože nenosí roušky, dělají tady bordel, flušou a jsou to trošku špíňáci. Jako šestý bod jsou výdaje. Podle mě extrémně důležitý bod, protože peníze zajímají úplně každýho a my bychom vám chtěli ukázat, že i když nejste milionáři, ani my nejsme milionáři, tak jde procestovat kus světa. Ceny budou vždycky uveden pro 2 osoby, takže kdybyste jeli sami, tak si to vydělte 2. Takže PCR test s anglickým certifikátem 3200. Víza 1600, cestovní pojištění 7600, hotel plus all inclusive, odvoz letiště, 3 PCR testy, z toho 2 budou tady na hotelu a jeden máme připravený certifikát na cestu domů, nás vyšlo na 44 000, zpáteční letenky 37 000, takže celkem to dělá 93 400. No a to je všechno, co jsem o karanténě chtěl říct. Další plány úplně nemáme, chceme to nechat trochu osudu. Jediné co, tak jsme se domluvili s místním plavčíkem, s kterým jsme se tady seznámili, že nás po karanténě vyzvedne a odveze nás k sobě do města Hikadua a tam chceme strávit pár dní a rozhodneme se, co bude dál. Ale to už uvidíte asi až v dalším videu.
Kdybyste měli jakýkoliv dotazy, nebojte se napsat do komentáře, anebo nám na Instagram. Naše Instagram je vám vždycky hodím do popisku a vidíme se u dalšího videa. Čus a já se jdu konečně schladit.